Posloucháte Přepište dějiny, jsme tady opět. No, hlavně v předlistopadovém čase. A blíží se nám, každou hodinou se nám blíží revoluce. Tak pomaličku. Tak si ještě řekneme, kde se vyskytneme. Ostatně, když je 15. den, to věšíme na sítě tento díl, tak můžeme říct, kde budeme v revoluci 17. Budeme na Národní třídě, budeme na Nové scéně a ve 14.30 se podíváme, jak vypadal rok 1989, než dospěl k 17. listopadu. A i u nás to bude to smutný pokoukání. Tak třeba i v zahraničí. Tak to bude lepší. Třeba okolo. Okolo čeho přibližně. Vezmeme to okolo. Takže to bude 17. ještě někde budeme 17. listopadu? No potom jsme ještě večer na fakultě sociálních věd. A u nás doma. U vás doma. Na domovské scéně. A tam se třeba podíváme na téma 17. listopad a Karel Kryl. A já bych ho protáhl v tom tématu klidně do začátku 90. v té obrovské frustraci a kritičnosti. To by mohl být takový náš tradičně depresivní frustrační díl. Teď jsem si vzpomněl na několik momentů, kdy jsem si v poslední době vzpomněl na Kryl a ano, bude to hezká deprese. No a pokud byste nás chtěli vidět někde jinde než mimo Prahu, tak teda ještě připomínáme, že 21. listopadu máme další crossover s hodinou dějepichu, ale vzhledem tomu, že ten bude touhle dobou už vyprodaný, tak jenom informujeme. Tak si spíš informujeme. Nicméně 23. listopadu se můžeme vidět v Karviné. A o den později, 24. v Třinci. Tam bude výjezd. Takže Severní Morava se na nás teď může těšit. A ještě tam máme v listopadu něco... 30. listopadu Pelhřimov. Pelhřimov 30. listopadu, je to tak. Ten má spoustu zajímavých rodáků. Myslím, že se budeme věnovat i jim. Myslíte, že jako 4 vraždy stačí, Drahoušku? No, myslím, že i Dušan Tomášek bude dobré jméno připomenutí. To je pravda. Takhle se na vás těšíme, jinak samozřejmě můžete číst naše... 3 knížky. 1, 2, 3. Už jsou 3. Kniha vyšla. Takže můžete číst naše 3 knihy. Trikolora je hotová, červená, bílá a modrá jsou kompletní. Tak a tím to máme hotovo. A můžete nás číst každý týden v deníku E, naposlouchat na všech platformách a připomínáme, pokud byste chtěli ještě speciální seriál v DVTV 12, téměř hodinových dílů o československém 20. století od Masaryka po Havla. A děkujeme zároveň našim podporovatelům na Gazetisto a Hero Hero. Tak a už toho mám akorát, tak dostaneme na to. Já bych šel do tématu. Tak jdeme na to. Děkujeme, že nás posloucháte a pojďme do dnešního dílu. My o té revoluci budeme teď mluvit jako pořád, když 17. se budeme každý rok listopad zalehne revoluci. Já bych se věnoval nějaké konkrétní postavě nebo osobě nebo někomu, kdo byl zcela zásadní pro tu revoluci. Havel, ne. Zcela zásadní pro tu revoluci. Vy revolucionáři. Já jsem slovakista. Jo, takhle. No Dubčeka nezmiňujte, toho už jsem se nadechoval. Toho už jsme znectili. Já bych šel jako za jedním rodákem z východoslovenského Trebišova. Marián. Mužem, co se narodil v květnu 1946. A Marián Čalfa by mohl být takový hezký mikropříběh jako náš příspěvek k letošnímu 17. podívali na listopadu. Zásadního muže 17. listopadu, respektive listopadových dní. Zásadního převozníka mezi komunismem a demokratickým systémem. Dneska to bude o Mariánu Čalfovi. Tady je Martin Groman. A tady je Michal Stehlík. Václave, pan Čalfa. Zdravím, pane premiére. Prezident republiky Gustáv Husák dnes jmenoval nové členy federální vlády. Přijal všechny návrhy, které po jednáních se zástupci politických stran a občanských iniciativ předložil Marián Čalfa. Ten byl jmenován předsedou vlády. Nová federální vláda musí v rámci svojich ústavných kompetencí urobiť všetko pre prípravu slobodných a demokratických volieb. Jestli má Čalfa nejaký plán, tak by mu dal šanci. Ťažko sa hovorí samozrejme o veciach, ktoré považujem teraz za chybali, keď analyzujem činnosť vlády spätne. Pane premiére, co považujete za největší vítězství a největší prohru současné federální vlády? Iba takéto voľby spravodlivo zmerajú skutočné rozloženie politických síl. Dnes byly v hlavním městě Pákistánské islámské republiky Islamabádu zahájeny oficiální rozhovory mezi československou delegací vedenou předsedou federální vlády Mariánem Čalfou a pákistánským premiérem Navadem Šarifem. Dnešní dopoledne se skutečně vydařilo, řekl nám premiér Čalfa těsně poté, co mu ve Vatikánu udělil papež Jan Pavel II. Slavnostní audienci. Prvý okruh, který nastolil přímo svatý otec a který jsme preberali, to bola otázka súdržnosti nášho štátu. Moja osobná účasť okolo Obuškového
Pendrekového zákona. To byla záležitost federálního zhromaždění a jeho předsednictva, že to nebyla záležitost ani moja, ani vlády. S tím skutečně nemám nic společného. Já musím, pane redaktore, říct, že prostě, že jak si vás poslouchám a mám jako pocit, že tlačíte na pilu tam, kde prostě není potřeba vůbec tlačit. Já bych se jako dostal nejdřív možná k nějaké jako charakteristice té postavy. Ono je to vždycky samozřejmě ošemetné ve chvíli, kdy se bavíme o někom, kdo je ještě živ. To znamená, může se ještě vyjádřit třeba v nějakých rozhovorech nebo vrátit se k některým okamžikům. Myslíte, že nás poslouchá? Ne, nejsem si jist, ale někteří, kteří byli třeba aktéři těch dní, by nás poslouchat mohli, což by mohlo být o to zajímavější. Ale ten pohled Mariana Čalfu je hodně koncentrovaný do toho jako aparátčík, komunista, a pak jsou to ty listopadové, respektive až prosincové dny, a zejména role, řekněme, mezi počátkem prosince 89 a léty 90, a pak už to zase až k roku 92. Ale kdo to je? Je to člověk, který ho vnímáme v tom roce 89 jako toho nejmladšího komunistu na té Adamcově straně stolu, že jo? Taký mladý, nenápadný muž, tehdy, zdánlivě. Ale je to člověk, který do komunistické strany vstupuje v roce 64. No, ve svých 18 letech. No, to není jako úplně jako komunista z 80. Narodí se v rodině železničáře, už jsme řekli, jako Trebišov. Co to znamená? Trebišov? Kromě toho, že to je město na Slovensku. Je to prostě východ, opravdu. Jo, jako, to nějakou mentalitu. Já myslím, že tam je zároveň jako jistá, můžeme vysoce vnímat ambici Mariana Čalfy, prostě něco dokázat. Jako, i kluk z Trebišova. Kluk z Trebišova, prostě jít prostě za nějakou kariérou, zvládnout to. Ostatně, když se podíváme na některé z těch rozhovorů, tak z toho třeba vyplývá, že jsme na Slovensku, takže hraje roli i religiozní karta. Otec byl katolík, který prý kvůli dětem vstoupí v roce 1957 do komunistické strany, což bylo vnímáno jako relativně kriticky. A to dokonce Čalfa v jednom z rozhovorů ve svém životě zmiňuje. No a jak jste řekl, rok 64, tak vlastně Marián Čalfa vstupuje 7 let po svém otci do komunistické strany. Když otec v 57., tak Marián v 18 letech. Mohou tam hrát roli právě nějaké ambice, abych mohl studovat. Se vlastně přihlásil k tomu stávajícímu režimu, ale zároveň to není ten straník z těch osmdesátek. To je možná docela jako důležité. To není důležité. Ten člověk, který tam vleze po čistě pro 70. roce z kariérismu. Že? Takže potom se dostává na právnickou fakultu, využije výměny mezi Bratislavou a Prahou, studentské výměny a možnosti studovat v Praze. Takový vnitrostátní Erasmus? Vnitrostátní Erasmus, to docela fungovalo. Navíc má v Praze tetu, takže zde může bydlet. A vlastně už se pevně zakotví právě v rámci studií v Praze. Vystudoval v roce 1970 a stal se takovým mladíčkým právníkem, ambiciozním, pragmatickým, nejprve v ČTK. Ale teď se dostáváme právě na tu hranici těch kariér těchto jako lidí, schopných, možná pragmatických, ale vy jste najednou v počátku normalizace. A hledají se lidi za ty vyhozený lidi, když to úplně zjednoduším. Na jednu stranu může být jako vlastně strašně zvláštní, že člověk, který sotva vystuduje v roce 70 práva, se v roce 1972 jako 26-letý zjeví nejdřív v administrativní roli na úřadu předsednictva vlády. Protože se hledali prostě kádry, nové kádry, a navíc hraje roli federalizace, to znamená, je to slovenský kádr. A je to pražský Slovák. Je to komunista. Je to prostě ideální varianta, neměl nic společného s pražským jarem. Takže on tu kariéru dělá od roku 1972. Jsem skoro řekl, že mu byly 4 roky, tomu jako komunistovi byly 4 roky. Jako komunistovi, byl to 4letý komunista v roce 68. Ale vlastně my ho vnímáme tak, že najednou se na konci 80. zjeví někdo u Štrougala. Ne. On na konci 80. se dostává jako do těch výraznějších funkcí. Vystoupá. Ale rozhodně to není záležitost toho, že by v začátkem 70. Takže jinými tam slovy, on vlastně ten systém zná dobře zevnitř, ten vládní. Dokonale. A je zároveň zjevný. Možná ne tak ten stranický, ale ten vládní určitě. On zná i ten stranický. Jo? On se stává v roce 85 předsedou celozávodního výboru KSČ na předsednictvu vlády. Aha, tak dobrý, pořádku. Myslím, že zná i dobře stranický. A tam vlastně je k dispozici dokonce tehdejší výpis kádrového materiálu Mariana Čalfy z 85. roku. Projevuje se jako houževnatý a cílevědomý pracovník s politickým přístupem k řešení úkolů.
pro své odborné schopnosti a znalosti se propracoval do funkce vedoucího oddělení a zástupce vedoucího odboru, jde prostě nahoru, prošel mládežnickými i stranickými strukturami na úřadu předsednictva vlády. Čili on je tam jako velmi mladičký ještě v rámci jako mládežnických struktur Socialistického svazu mládeže a pak teprve samozřejmě jako komunistů. V nich se osvědčil, v jednání je přímý a zásadový, má přirozenou autoritu, je uvážlivý a cílevědomý. A to jste v 85. roce, čili on je bezprostředně spjat i s tou stranickou prací. A o 4 roky ho nacházíme úplně stejného teda. Cílevědomý a hůževnatý. Cílevědomý a hůževnatý, ano. Nicméně, když se pak ptají, já mám vždycky rád ty rozhovory, dneska to budu několikrát citovat, z rozhovorů s politiky, kteří už jsou jako po funkci. Už jsou takzvaně bývalí a teď pokud to... Ohlíží. Tak a pokud to jde do hořka a ne do kysela, ta povaha, tak se to pak dá číst i ty jejich třeba vzpomínky, anebo rozhovory. Já jsem našel rozhovor z roku 2004, kdy s Tomáš Němeček a Silvie Blechová hovořili s Václavem Havlem. A v jednu chvíli se ho ptají, jaký jste měl z vašich protivníků během revoluce dojem a z posledního komunistického premiéra Adamce z UVKSČ a tak dále. Havel říká, jediný, s kým se dalo opravdu věcně mluvit, byl Marián Čalfa. Šel k jádru věci a na rozdíl od Adamce pochopil, že je konec komunismu. Byl právnicky chladnokrevný. A oni se ptají, proč se Čalfa stal premiérem? Zdálo se mi, že je muž, který svou práci dělá pořádně a nebyl jsem sám. Jednomyslně ho doporučilo Občanské fórum i Veřejnost proti násilí. Svou roli mělo i dobové pravidlo o rozložení funkcí mezi Čechy a Slováky. Nebylo možné, aby nebyl Slovák předsedou vlády, když byl prezidentem Čech. A jiný Slovák nepřicházel v úvahu, nebo nechtěl. Nebo nechtěl. Myslím, že to je vlastně strašně zásadní dovětek k tomu. No ale tam je to jako trošku zrádné, že Čalfa se přece stane premiérem ve chvíli, kdy prezidentem je stále ještě Slovák. Ano. Takže Havel trošku obrací dějiny, jako kdyby už byl prezidentem. Přepisuje. A přepisuje dějiny, jako já Čech prezident, Slovák jako premiér. Ne, to bylo jako naopak. Tak, protože to, kdo bude premiérem po volbách, to už rozhodovali voliči vlastně svou váhou a pak koaliční jednání. Že? No, po volbách 90 tam Čalfa se hraje přesně tu roli, že on to má zároveň trošku slíbeno, že by mohl být tím kompromisním kandidátem pro všechny. Ostatně on si ho potom chválí i Václav Klaus pro jeho, nikoliv v nějaký velký tah na branku, ale schopnost jednat, vyjednávat a bere ho vlastně jako takového zase pragmatika. Ale každopádně ještě předtím, než prostě vpadneme do těch jako událostí, tak on udělá prostě tu velkou kariéru na úřadě vlády, kdy prostě už v roce 87, ale to už je tam 15 let. To právě není tak, že by jako najednou vyzlínal. Už je 15 let tím pracovníkem, tak je zástupce vedoucího tohoto úřadu, celé vlády. A dokonce od dubna 88 do prosince 89, což už budeme v té naší situaci, je ministrem vlády a předsedou legislativní rady vlády. No proto sedí vedle toho Adamce při těch jednáních s Občanským fórem, protože je potřeba, aby tam byl někdo, kdo se vyzná v ústavě. Kdo se vyzná jako v technokracii moci, v technice moci. Tak, a to je Čalfa, protože jako konec konců Adamec je spíš stranický funkcionář než politik. A ti na druhé straně jsou často odborníci na mnohé věci, jako třeba Petr Pithart by se asi s ústavou dobře poradil, no ale zároveň jsou to ti muži revoluce, tím úplně ten režim nechce poslouchat, jak to bude dirigovat. No Petr Pithart ostatně se vyjadřoval ve smyslu, že v Občanském fóru byli lidé, kteří znali ústavu, jako zde nějaký čínský, no. Pavel Rychlecký, ale vůbec neměli představu, jak by se to za stávajících poměrů v parlamentu dalo zmáknout technicky. Mm-hmm. To myslíme i volbu ano. Václava Havla. Techniku té moci uměl Čalfa. A to vystihuje právě Petr Pithart jako vlastně obdivně, že Čalfa dokáže být tím převozníkem v těch praktických krocích, ale oni ho vlastně potkávají jako představitele moci, ale zároveň technokrata a muže, který umí ten systém. Na člověka, který je navzdory tomu, jak je v té stranické a státní hierarchii vysoko, tak nemá vůbec problém říct, že pochopil, že to selhalo, že to skončilo, odhodí stranickou průkazku. Vstoupí do Veřejnosti proti násilí a jede. Jede. Zároveň ta kariéra politická je relativně krátkodechá. My se ještě dostaneme určitě k listopadu. No ale ona je krátkodechá tím, že by jako jenom prohrál volby, ona je krátkodechá tím, že se rozpadne ten stát, jehož on je federálním premiérem. No, protože je reální politiky mezi prosincem 89 a rokem 1992. Mě ještě zaujalo, a vrátíme se určitě jako k sametové revoluci a roli v tom prosinci, zejména při volbě Václava Havla.
On vlastně jde trošku cestou politického neúspěchu potom, když končí vlastně Veřejnost proti násilí jako strana a třeba Mečiar zakládá HZDS. On je podobný lidem typu Pithartha a Dinsbíra před nejmenším v jedné věci. On vstoupí do Občianské demokratické unie. Ano, on si hledá nějakou alternativu. Což je odštěpek od Veřejnosti proti násilí a ta působila v letech 91 a 92 a konec. Protože šla do voleb v roce 92, které prostě vyhrává HZDS, předskočíme, a právě ta ODU slovenská, to je jako Občanské hnutí u nás, ano, získá 4,04%. Takže on jako nevsadí na dobrou kartu v tom pokračování. Nechce samozřejmě, bo logicky z nacionalisty, populisty typu Vladimíra Večiara, ale ta jeho alternativa jako ODU vlastně se nedostane ani do parlamentu a víceméně končí, byť za ní kandidují někteří členové vlády. Takže to je jenom jako... No a to je vlastně podobné, to je... Občanskému hnutí snaze lidí, kteří byli ve vládě, dokonce českou vládu vedli, prostě mít nějakou alternativu a zjistí, že vlastně jsou jako nevolitelní v těch nových poměrech, respektive neúspěšní v těch nových poměrech. No ale pojďme k Mariánu Čalfovi v té jako historické roli, když jsme u toho listopadu. My jsme to zmiňovali asi několikrát třeba v těch listopadových dílech, jako by tu převoznickou roli, kdy Čalfa vlastně dohodne ty poslance parlamentu, zejména vůči Havlově volbě, včetně teda vyhrožování, což také jako citoval, že musel být někdy tvrdý. To je asi nezbytné, tak jako konec konců jsou to poslanci vzešlí z komunistického režimu, tak asi byli zvyklí na lecos. Ale sami toho byli strůjci konec konců často. Byli, ale Čalfa je zároveň znal. Já myslím, že to bylo to důležité, že znal nejen systém, ale i je. A na druhou stranu oni znali jeho, věděli, že jim to prostě tenhle člověk říká, takže asi to nebude mít jiné řešení. Jako vzepřete se Čalfovi ve chvíli, kdy jednak je předsedou vlády, už v tu chvíli, a jednak víte, že tam v tom aparátu je desítky let. Pohybuje se tam dlouhodobě, zná ho, ví, jaká je možnost, jaká je realita. On je takový vlastně jako... Tam je ještě Oskar Krejčí se jmenoval, myslím, ten člověk. Ano, tak to byl důležitý Adamcův muž. Tak. A to je taky takový ten šíbr, akorát ten nebezpečné reálné politické funkce. To je ten muž v pozadí, ale taky ten pragmatik, který říká, co je možné a co není možné. Vychází, říká, tohle už možné není. Ale stále komunistický pragmatik. Jasně. On nepřeskočí. Ten nepřeskočí, ano. Ale taky dneska, kde je, že tak na dezinfo scéně. Cena. Ale jako, je to taky člověk, který tam v té době prostě se pohybuje a ti komunisté ostatní mu naslouchají. Co řekne Oskar Krejčí, je podstatné. Tak jako to, co řekne Čalfa, je podstatné. Zatímco, co řekne třeba šéf strany Urbánek, tak podstatné to plně není. Tak ono, musel byste tu větu, která chybí syntax, prostě pochopit. Myslíte moji větu? Myslím větu generálního tajemníka Urbánka. A to nějak na konci toho komunismu měli problém všichni se syntaxí. Nějak tam byl problém v rámci jako češtiny, bych řekl. No ale Čalfa se právě sám vyjádřili, se ho ptali na to vyjednávání s těmi poslanci, když budu citovat jeho. Já jsem byl opravdu hodně brutální. Skutečně. A pak to jako zlehčí. Prostě byli poslanci, kterým se muselo domluvit. A zatím můžete jako vidět domluvu, vydírání, tlak, cokoliv. Tak je to revoluční doba. Prostě my nás to pořád jako trošku mate v tom. A to možná bychom si měli časem začít možná víc nějak uvědomovat, že my tu revoluci jsme nazvali sametová, nebo spíš američtí novináři mi nazvali sametová, a máme takový dojem, že to je taková jako festival. A pravda, nebyla katarze, jak říká Petr Pithart, oklepali se fangličky, srolovali se vlajky, šlo se domů a pokračovalo se ve sledování televizních seriálů a přišli noví estrádní umělci trochu. Tak jako, a konzum byl veselější. Někteří staronoví estrádní umělci. Někteří se pak vrátili. Ale jakože vlastně neměl ten zlom v sobě, ale zároveň je to v té samotné situaci, která se děje mezi tím listopadem, prosincem, lednem, je to revoluční, je to hektické. Je to nepřipravené. Ale je to zároveň tím pádem jako postavené na jednotlivcích, dělají se zcela nestandardní kroky. A vlastně až po čase a po letech se dozvídáme, co se tam uvnitř toho systému, který ještě vlastně ani neexistuje, pořádně děje a jak se ty věci formují. Ale tak to je třeba ten hezký. To, že ten Čalfa to udělal mimochodem parlamentně, tu volbu je vlastně velká investice do budoucího povědomí o významnosti institucí. To sice ano, ale nikomu nebudeme říkat, že tam byli kooptovaní poslanci, kteří tam byli protiústavně, protože tak byli v rámci... Navíc to byli lidé, kteří tam jsme chtěli, aby tam byli, že? My jsme to všichni chtěli, všichni s tím jako souhlasili. Ale to je i ta hektika jako výběru ministrů. Myslím, že nejhezčí příklad je vlastně velmi citlivé ministerstvo vnitra, které se tehdy řešilo, a právě ministr Sachr, myslím, že je jako pěkný příklad toho, jak fungují
instituce trošku neinstitucionálně, ale osobně. Po druhé rozhovor s politikem na penzi. Takže máte něco? Mám Sacharův rozhovor. V rukávu. S dnešním politikem Pavlem Žáčkem. A my, kromě toho, že tam říká takovou jako... Ale Pavel Žáček se ptá Sachra. Ano, Pavel Žáček se... Abychom to zpřesnili. Ano, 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 se ptá Sachra. Tak kromě toho, že tam jako zajímavá věc třeba je, vlastně, že už, že jo, Sachr byl nejdřív jmenován do funkce ministra bez portfeje v té Čalfově vládě po 10. prosince. Jako lidovec. Za lidovce, přesně tak. A říká, z jednání s Marianem Čalfou vzešlo mají jmenování do funkce ministra bez křesla. Vláda se ustavila 10. prosince a chyběl v ní ministr vnitra, což mi teda vlastně úplně vypadlo z paměti. Oni si rozdělili totiž jako několik ministrů mělo hlídat. Nejobávanější rezort řídil triumvirát Jan Černogorský, Walter Komárek a Marian Čalfa. No on ho spíše nikdo neřídil, no ale říká Sachr. Ono to mělo tu logiku, že Čalfa jako to pokrýval jako premiér a pak tam musel být někdo z těch jako pravicovějších a Slováků, což je Černogurský. No ale jak pak popisuje ten Sachr, já bych k Sachrovi měl taky jako jednu a tisíc a jednu výhradu, ale vlastně v tomhle si myslím, že popisuje tu věc celku realisticky. V těch prvních měsících, a víme, že to jsou měsíce, kdy STB uklízí. To stále funguje, je zrušená až v únoru 90. Tak to ministerstvo řídí triumvirát, který sedí na vládě. Konec konců, jak pak přiznává Sachr, i jemu náměstci říkali, vy choďte do parlamentu, my se tady o to postaráme. A to nebyli náměstci z dob komunismu, ale ti jako noví. Minister nesedí na vnitru. Tak, ale ve chvíli, kdy ten Sachr přichází, tak jsou tam jen dva typy vedoucích pracovníků toho ministerstva. Drtivá většina jsou samozřejmě z minulého režimu, včetně toho, že se mu tam přijde uvést Alois Lorenz. A on se ale potom mi posadí do kanceláře. No jasně. Do předpokoje. Ano, ano, ano. Vlastně velmi spolupracují s dalšími těmi lidmi, kteří to ministerstvo řídili před listopadem 89. No a ta druhá část těch lidí, kteří tam přijdou po listopadu a přijdou za Sachra takzvaně, tak jsou lidé, kteří byli odvoláni v roce 68. No. To je náprava. Staronové agentury. To je španělák hromádko, to jsou tyhle lidi jako. Jo, to je tenhle ten typ. No, není to nové vnitro, není. No, to rozhodně není. No a teďkom, jak se tam ten Sachr... Jak se minister stane ministrem vnitra. A po letech to Sachr tady přizná, říká, že k tomu došlo na vikárce. I tak se dají dělat vládní posty. Kde se dělá teda skupina s Václavem Havlem, jako s prezidentem, že jo, skupina z Hradu. A Havel pak na vikárce říká, Sachr oznámil, že bych tam měl nastoupit já, tedy měl na vnitro. V tu chvíli jsem trochu zcepenil. Napadlo mě, že o vnitru jsem slyšel jen to nejhorší, ale Havel naléhal, že se to musí vyřešit. Pak Lis a já nevím, kdo ještě, volali, ať to vezmu. Havel souhlasil s tím, že zavolá Čalfovi. Asi až po půl hodině se ho podařilo spojit a Havel mu oznámil, že jmenoval Sachra ministrem vnitra. Jmenovací dekret jsem dostal až později se zpětnou platností. A on říká, a co jste dělal v prvních chvílích? S kým jste se radil? S čím jste vstupoval na ministerstvo? Když přijel Čalfa, říkal, že dovnitra nikdo nevidí ani vláda, ani UVKSČ, že je to stát ve státě. On to popsal taky dobře, ne? Aha, já bych řekl. Ministr, který neví jako vlastně o co úplně jde, no, ocitne se tam trošku... On vlastně nejvíc toho ví za ten měsíc a půl, měsíc, co sedí v té vládě jako ministr bez portfeje a sleduje debaty o vnitru. To je veškerá jako dispozice. A druhý jako vtipný moment je, že prezident si řekne, kdo bude ministrem vnitra, oznámí to premiérovi, nikoliv naopak. Ne, že se rozhodl. Ještě bych vlastně chápal, že jsou situace a jsou typy vlád a tahle asi by byla ta, kdy ten prezident do toho vstupuje nějakou konzultací, nějakým doporučením. Aktivněji, řekněme. Aktivněji, má typicky takové ty takzvané úřednické vlády. A tak. Ale že zavolá premiérovi, že jí jmenoval ministra, ano. To mi přijde na tom jako to revoluční. Takže to ale je porušeno to základní, že by třeba ten premiér, který má skládat vládu, navrhl nějaké jméno. No, ale on otáčí ten obraz. My vlastně díky té pohádce nebo tomu příběhu s tím, jak Čalfa znásilní parlament a nechá toho Havla zvolit, tak to začínáme vyprávět, nemyslím teda my dva, ale jako vůbec v té společnosti. Jakože tady Havel byl závislý na nějakém aparátčíkovi, který to tady vlastně uřídil, i toho Havla. No, ale a tady vidíte, že mu ten Havel prostě řídil vládu. Havel mu říká, tohle bude ministr vnitra. Jo, já ho jmenoval. Já ho už jmenoval, ne, že bych chtěl. A Sachrovi to přijde později. To se pak zpapíruje se to potom. Dejte tomu číslo jedna. Druhý Riesling. Na vikárce. Revoluce. Tak, je to revoluce. Teď se dělá revoluce, papíry přijdou později. No ale zároveň to spojení Havel Čalfa nebylo takhle krátkodeché. On se sám Havel teda vyjadřuje, že je to jako absurdní, že dělám jako společný projekt s Čalfou, myslel tím vlastně volbu prezidenta. Myslím, že na těch nahrávkách Vladimíra Hanzla rád bych se pletel. Myslím, že mu tam jednou říká, nebo zpočátku říká Šloufa. Štolfa. Štolfa.
jak jako Havel pletl ty jména. Inženýr Wolf jako Klaus. By mohl vyprávět. A Štolfa jako ano, ano. Trošku problém Václava Havla se jmény. No ale on se drží vlastně jako jisté blízkosti Václava Havla i v těch pozdějších letech. On se dostává i do kauzy prostě od prodeje části Lucerny Chemapolu. Čalfa dokonce má fungovat jako arbitr i ve sporu s švagrovou Dagmar Havlovou. On je prostě jako blízký muž, který dokáže poradit a vlastně bychom po lidovecku řekli klidná síla. No ještě když se v roce 2007 řeší kauza tady s třineckýma fabrikama a s panem Tomášem Chrenkem, že jo, a s Grossem a s jeho akciema, tak tady Respekt píše: polovičním vlastníkem Třince byla totiž v době předchozí společnost Silas. Členem představenstva společnosti byl Marián Čalfa, spolumajitelem třeba Chemapol v čele s Václavem Junkem. Podíl ve společnosti měla IPB ovládaná Antonínem Charouzem a jeho advokátem Miroslavem Janstou. Silas prodal svůj podíl v železárnách v roce 2000, až potom, co se nástupcem Chemapolu stala společnost Aliachem, kterou spolu vlastnil podnikatel Andrej Babiš. Maličko jsem se ztratil, ale jde o přesun majetku. Ale ty jména tam jsou všechny. Jména jsou tam všechny v rámci jako přesunu majetku v 90. Takže ten je ve vedení společnosti, kterou vlastní prostě Chemapol. Tak on se ocital jako ve více společnostech, hodně se pohyboval v tom pražském prostředí, ať už i kolem jako magistrátních firem. Ostatně jeho služby byly využívány, či možná dokonce jsou Dalianem Křetínským, kdybychom chtěli použít další jména, kde se vlastně advokát Marián Čalfa vyskytuje. Ale té politiky se tak úplně nevzdal, respektive v té půlce 90. let se tady objevuje vlastně jeho vstup, alespoň názorový, do politiky. Já myslím, že dokonce Miloš Zeman jeden moment měl nějakou snahu nebo možná instinkt vtáhnout Mariana Čalfu jako jméno do řad sociální demokracie. Myslím, že to nemohlo ani klapnout, ale tady je zase zajímavé, jak jste říkal, kdo dělá rozhovory s kterými politiky. Budoucí politici a minulí politici ano. Dělají rozhovory. Tak myslím, že zase Respekt. 90. let, pestrá. To je pestré i v rámci vývoje těch jako lidí. Takže právě Respekt má někdy v půlce 90. let, myslím, v 95. srpen, září. Rozhovor s Marianem Čalfou, který vede Vladimír Mlynář. Tak byl tehdy šéf-redaktor. Tak Respektu, bez pochyby ho máte po ruce. Teda mám, ne Mlynáře, myslím, ten rozhovor. Mohl bych mít i Mlynáře konec konců jako přes Budína, ale... rodina. A je to rodina. Ale nicméně mám ten rozhovor. Ten rozhovor je zajímavý. On to je v době, kdy se uvažuje o jeho návratu do politiky. On pak kandidoval neúspěšně do Senátu dokonce jednou. Ale tady se uvažuje o tom, že vstoupí do politiky skrze sociální demokracii. A podotýkám, je to před volbama 96. Tak. On tady jako se vyjadřuje vlastně jako celkem vstřícně k sociální demokracii, nicméně když dojde na Miloše Zemana, už tehdy, tak se ho ptá ten Mlynář, myslíte si, že by byl Miloš Zeman schopen z čistě technického hlediska vést ministerský kabinet? Už ta otázka je dost jednoznačná, kde novinář stojí po názorově v tu chvíli. A ten Čalfa říká, myslím, že nikoliv. A také jsem mu to řekl. Víte, ale já nechápu, kde se tu stále bere názor, že předseda politické strany musí nutně vést exekutivu. Může přece zůstat politickým lídrem, může se objevit třeba v parlamentu. Možností je celá řada. Miloš Zeman má zkušenosti s fungováním ústavní instituce pouze z parlamentu, takže by mi přišlo docela logické, že po volbách zůstane na této půdě. Třeba dojde k závěru, že nevstoupí do žádných mocenských struktur. Co já vím, co nakonec udělá. To je rok 95. Jo. A myslím, že rozhovor se jmenoval Zeman do vlády nepatří. Ano, myslím si, že pak to spojení ta sociální demokracie s Čalfou nějak neklaplo. Nevím proč vlastně. Nicméně ten rozhovor je zajímavý. Ještě úplně poslední otázkou, ta vás pobaví, myslím, to jsem dneska zapomněl. On tady říká, že lidé, jako, že si váží lidi jako Václav Klaus, Skalický, Dinsbír, Sokol, tedy Jan Kočárník, Tošovský, Dlouhý a tak dále, ze sociálních demokratů Květa Kořínková. Vlastně spíš pro jejich organizační a úřední schopnosti. Zase to, co zná on, ano, tak je pro něj jako pozitivní. Oceňuje. A ten Mlynář říká, lidé, které jste jmenoval, jsou vesměs bývalí ministři. Víte také o nějaké nové tváři? Tak schválně. Rok 95. Nová tvář. Takovým člověkem je šéf investiční společnosti Patria pan Bakala. Je to prvotřídní odborník se zahraničními zkušenostmi. Určitě to byl lepší, by to byl lepší náměstek ministra financí než některý z těch, kteří jsou tam dnes dosazeni podle koaličního klíče. Kdybychom dali v roce 95 na Mariana Čalfu, kde by dneska mohli být? Zjevně by nás vedli schopní odborníci. Kam? No právě.
při těch jménech, která tady všechny padla kolem Mariana Čalfy, a tak se ten obrázek trošku pootáčí. Nejen pootáčí, ale tak jako se trošku rozbíjí a ta mozaika mi jako nějak odchází. No. A máte tam něco hezkého, jako třeba na závěr, takového já symbolického, mám, pěkného. Složeně pro vás. To je taky rozhovor s Marianem Čalfou v době, kdy... Myslím, že Marian Čalfa, Zápotocký můj vzor. Rok 93, listopad, rozhovor se Zuzanou Bubílkovou vlastně. Už ten rozhovor je zajímavý tím, že ona ho uvozuje potom, že psanou verzi, to bylo pro rádio, na frekvenci to možná bylo. A ona to uvádí takovým jako textem o něm, který staví na tom, že když mu to volala, tak on vlastně jako se jako zdráhal do toho rozhovoru, protože proč by se znovu vystavoval veřejnému jako tlaku, nemá to zapotřebí, když už je mimo politiku. Ale nejvíc ho zajímalo, jestli bude ona chtít, aby ten rozhovor vedli česky nebo slovensky. Že on teda může obojí, ale jako co je jako méně konfliktní, co je menší problém. Jo? Vlastně jako nakonec... Řešení jazyka, to je pěkné, no, česko-slovensky. No nakonec to oba udělají alibisticky, protože ten rozhovor byl postavený na tom, že tam volali posluchači. A podle toho, jak se posluchač zeptal? Podle prvního posluchače. Podle prvního? Tam se to střídali. Ne. Jak se zeptal první posluchač, to byl Čech, tak pak to jeli česky. No nicméně, on ten rozhovor je samozřejmě lehce bilanční, je rok 93, je vlastně listopad, takže necelý rok po vzniku státu, rozpadu federace. Bývalý premiér federální. Bývalý, tak. A on tady, a to vás bude zajímat pár vět takových jako pro slovakistu, jo? Kde to hodnotí ten vztah Čechů a Slováku. A říká, první republika neměla žádný program na vyrovnání úrovně. Jinými slovy, vyvíjelo se Slovensko, rozvíjeli se Čechy, ale pořád mezi nimi zůstával propastní rozdíl. Neexistoval mechanismus, který by umožňoval dohánět českou úroveň. To, že se Slovensko na konci století stalo rozvinutou průmyslovou zemí a moderním národem, byla záležitost uplynulých 40 let. No, takže pochválil komunistický systém. Mm-hmm. Tak aby nepochválil sám sebe, když té straně byl od roku 1964. Tak. Ona se tady ptá, jestli přispělo k procesu toho jako rozbíjení i to VPN, když právě toto hnutí udělalo Mečiara. Z podnikového právníka ve skloobalu Němšova se rázem stal hřímající a strhující ministr vnitra. Ale ptá se neúspěšného politika Občanské demokratické unie. Tak. A on říká už vlastně, že problém je v tom, že vzniklo České občanské fórum a slovenská VPN. To byl zárodek dvou politických pohledů na dvě části republiky. Tak to je zase jako pragmatický popis. Prostě byli jsme jiní a objevilo se to jak v listopadu 89, tak o 2,5 roku později. Myslíte si, že web, a to mimochodem zajímavá odpověď vůči dnešnímu Slovensku a tomu českému pochopení nebo nepochopení se, Slovenska. Se skončíte v depresi. Aha. Myslíte si, že VPN mohla pro udržení federace udělat víc? A Čalfa říká, podle mého soudu byla VPN příliš proreformní a řekl bych, že předběhla slovenské voliče, tudíž se jim začala vzdalovat. A oni ji přestali rozumět. Prostě byla rychlejší než tempo, které bylo třeba na Slovensku zvolit. Když to udělá vítězná politická strana, je jasné, že o tu moc a důvěru voličů může velmi jednoduše přijít. Takže Fico zabrzdil a zabrzděně zůstává u moci. No a tím pádem nechcete ani po té společnosti, aby se třeskutě vyvíjela, což ji vlastně většině samozřejmě vyhovuje. Ale konzervuje to v těch jako negativních momentech. Tak, takže... A on vlastně říká, že už... Tím, že jsme začali Československo vnímat jako zemi, která se v politické i hospodářské sféře skládá ze dvou částí, to je začátek konce. Že vlastně... No, to bývá většinou, tak. To nemusí to Čechy a Slováky, tak. Ale tam, kde vnímáme dva celky. V podstatě chvílema tady v tom rozhovoru mluví jako čechoslovakista. No ale protože s tím byl spjat, to byl čechoslovakismus té komunistické éry, jako automatičnost vnímání Československa. Tam nebyly jako silné nacionalistické a separatistické momenty, to bylo přikryto vlastně tou realitou socialistického československého státu. A pak si tam už tak samozřejmě klasicky stěžuje na to, že vlastně jako federální vláda se ocitly v izolaci a nemohli nic ovlivnit, a už si to jeli ty vlády republikové. Ne, že to byl vztah Slovensko federace, ale republiky federace. Ano, ale to taky popisuje docela dobře, protože šíbři a lídři se rozhodli, že budou spíše působit na republikové úrovni, než na té federální. Tak. Takže to jsem tak jako bilančně vám chtěl předhodit Marianu Čalfovi. Bylo předhozeno hezky. Já myslím, že tento převozník revoluce, který je vnímán možná jenom jedním momentem přemluvení poslanců k volbě Václava Havla, má mnohem barvitější obraz. Já si myslím, že to zásadní slovo, které tam musíme vnímat, je pragmatismus. A já bych ho dal dokonce na kvadrát. Pragmatismus na druhou. Tak. Tak děkuji, že jste poslouchali až sem. Takhle k revoluci jsme si připomněli jednoho z významných mužů té doby. Cíle vědomého a uživnatého. Tak a v bonusu se dnes podíváme úplně někam jinam. Podíváme se hlouběji do minulosti o něco a možná i do něčeho aktuálního zároveň. A děkujeme za impulzi, abychom se tomuto tématu věnovali. Tak, psali jste si o to, tak my tam zalovíme, no a jedeme do Vadůzu. Bude lichtenštejnský díl a nemyslím, že půjde o 30-letou válku.
Já myslím, že tam ale začneme. Tam začneme. Tak jo, díky moc. Děkujeme.